Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu z našeho Champion Bratonu a po Vegarovi samozřejmě následuje velkost. Hnedka ze začátku chci říct, že ho nehraju na midu, protože jsme pana Velkozáka hráli na midu už asi 4x a tohle je naše první game dneška a Velkoz jsem nehrál od posledního videa a necítil jsem se úplně jakože na mid a docela jsem měl chuť na toho supporta, jakože fakt, že jo, takže si ho dneska dáme na supportovi, takže kdo by ho chtěl vidět na midu, tak určitě si můžete najít videa, hrál jsem ho. Honza to říkal, že jsem hrál 4x na midu a 2x na sapovi, takže by to bylo nespravedlivý. Ano, bere se kometa, to bych taky hned na začátek chtěl říct, než to někdo, on už to se někdo možná předučil, ale máme Glacela, jen tak for fun, jen tak úplně for fun jsem si vzal Glacela místo komety, sice už se to asi moc nehraje, nebo téměř vůbec asi. A přišlo mi to takový, že by to mohla být docela švanda, že by to mohlo tak nějak v rámci nějakých zajímavých možností fungovat, takže uvidíme, jestli je to pravda a necháme se překvapit. No. Sezu možná, tyjo, kdybychom měli. Ale škoda. Jinak ty kvečka samozřejmě jako ty, to uhlování, to bude velká zábava. To jako já myslím, že netrefím, tyjo, nebo takhle, trefíme tak jednu kvečku z 10. Což je docela dobrý, protože to bude maxovat, že jo. Ale zase, když to vezmeme kolem a kolem, tak by mělo být jednodušší trefit třeba Ečko, když dám jako auto a tak, že dostanou docela velký slow, takže by to nemuselo být úplně bad. A to dáme prostě, to dáme a pánové, prostě klapne. Jsem se teďka trošku lekl, že to tady na Honzu. Wow, už jsem viděl, jak to tam, jak to tady padne, že to nebude úplně moc velká hit. Já jsem toho kanona viděl. Všechno vidí očima, dámy a pánové, úplně kompletně všechno. No dobře, možná kdybych měl jako kometu, tak už jsme dali mnohem víc damage a byla by to mnohem větší taková jakože parádička, ta kometa by tam lítala. No, takým ten Glacial moc nefunguje, no, takým jsem kvůli tomu nic netrefil, teda díky tomu, tak. Tak jo, tady malinka to pohlídám. Ale, to byla škoda, to byla velká škoda. Já jsem úplně, pardon, asi tady to malinko pokazil. Já jsem úplně viděl, že ho ještě cvakne ta paskička, kdyby ho cvakla, tak to bylo úplně normálně top notch, to by bylo úplně pecka. To se nestalo, no, to se nestalo. Někdo bude, nebo? To se teda divím, že ho to ještě jako ne, ten auto tak možná, ej, já jsem si zrušil auto a taky dvojitým veškerem nebo něčím, že jo, nebo byl memory range možná, já nevím, a kdybych tam plásnul ještě ten auto a tak skrz to k tomu dvojitýmu večku, tak jsme to měli, tak jsme tady normálně měli killa. Ale já jsem si teda myslel, že toho nautiáka už to neskyne přitáhnout, teda to už jsem myslel, že ho se cvakne ta past, ale teď nevím, jestli to se cvaklo a že má nauťák to kvěčko tak silný, že si s kým otáhl pryč, což se otahuje skoro se vším snad možná. Nejsem si vůbec jistý. Uvidíme, no. Dáme si asi jeden pát a zmizneme tady ho tak. V žungli pan Malfoy, OK. Malfoy jako full AP předpokládám. To no, bude zábavička, já nevím, jestli se nemám nechat chytit náhodou. Kdybych se nechal chytit a ten týpek by semka skočil. Hala. Já se nechám, zkusíme to. Tak to byla blbost. To jsem si myslel, že to skinu dřív. Já jsem myslel, že skinu vyflashovat tomu džinovi a že ho tam jako nabijíme a že ho zabijeme, což byla úplně ultimátní ptákovina. A jako nedá si dělat. Mě to ještě flashlo? No. Takové jako, že taková dobrá klonfiesička, co určitě, jak se jmenuje ten item? No, pane item. Musíme i textech, co já vím, jak se jmenuje ten item. Schválně, 181? Ne. Kolik je tato číslo? 800. Těsně vedle, jakože skoro si to pamatuje, je to sice těsně vedle, a dá si to vůbec najít pod tou 800. To on zadá, neříkejte mi, že to bude exek. Jo, má ho, OK. Tak je to dobré, dá si to najít pod 800, dá, OK. Já vždycky, když stavím tenhle item, což je tak jednou za měsíc, tak vždycky řeknu jiný číslo než tady. Já si prostě nemůžu zapamatovat, že to je 800. Což není vůbec podstatný, jo, to si asi nepamatuje, nevěří nikdo. Ale mě to vytáčí, já vždycky říkám třeba 1337 nebo 181 nebo nevím, nějaký úplně random čísla si tady generuju v palici a není to jako moc fajn, no, on to nemá vůbec žádný, já mi dymíš auto a taky vůbec žádný. Si připadám dymíčově trošku jako Anívka. Nebo dymíčově tady je spíš kvůli auto atakům, že? Kvůli rychlosti, tak kvůli atak speedu. No, tohle bude ještě malinko žvanda, ale takže nás po ní umřel, tak nějaký goldy nám tady přistály, dobře. Vůbec nemám odhad, jak se na tohle to chapadlo. Ještě, že nejsme na midu, kdybych já musel farmit, tak si neumím představit, jak by to dopadlo. Jako. To by bylo velký špatný. Ale bez toho flashe se cítím takový, jakože teďka, jakože hodně takový nesvůj, nebo jak to říct.
To nebude moc příjemný, no. Vlastně nemusíme ani pušovat, že můžeme klidně počkat. Když k tomu nás někdo bude kazik za chvilinku, to bude pecka. Na to se těším, není tady ten auták někde, ne? Jak tady, jo, tady je. Pane, pane, halo, halo, zdravíčko, zdravíčko. Se klidně můžu nechat, no, tak to je úplně krásná práce, dobrá práce, že bych se... Toho jsem sice trefil, já tady s dovolením to hodím takhle nějak jakože shaderem, jo, a úplně nevím, jestli... OK. Blbě, že ten kill mám teda já. Se nedá úplně nic dělat. Trefili jsme se, ale. Zásah by tam byl, škoda, že nemám ještě šestku tady na Honzovi. To úplně, už jsem viděl, jak by to tam letělo a ťafnulo, nevadí, nevadí. On to tak chvilku přidám, pane. Všechno bude. Ultimátka, co nevidět, aspoň týpek půjde back, zase budu mít nějaký ty pláty a... Jako za kým trefuje možná víc spolu, než jsem teda čekal, ale popravě. Sice škoda, že jsem toho žádná netrefilo toho Ečka předtím, ale to se nedá svítit. Tady zůstanem, že on Honza nebude mít žádný goldy, zapneme si potku jednu. OK, milion goldů, kolik má ten týpek? On ztrácí na farmu všechno, OK. Tady to bude, dámy a pánové, tady to bude úplná pohodička. Jsem to nečekal popravě. Kdybychom vyhráli ten nebo dobře, tady teďka nebyl kazis, tak je nezavíme 2v2 téměř jistě, ale víte jak to, jako asi bych to neměl takhle krást, víte jak, ale zase od samcať pod samcať. Pane Nauka, já se to úplně přeháníme, co tady kluci holky, co, se tady pingovalo teďka. TFko nemá flash, OK. A ten jejich tým celkově, jako bych měl z toho chutí si postavit USSko, jako to bude velká pecka. Těším se, no, těším se, takový krásný spely, jako třeba žlutá karta, nauťák, ulta, to ne... Komoráde, tu tam děláš, co to bylo, prostě tam takhle houpnul, takže bych mu to byla velká škoda, ale... A my jsme, hej, bacha, Honzo, tady jsou, hej, uši, tady je toho jakože pomnožno, já vám úplně nevím, kdo má preduša, ten mal foj, ježišmar, co my tady děláme vůbec? Proč jsme tady, kde jsme se tady vyčořili? Kde jsme se tady takhle vzali, hoši? Kde jsme se tady, já jsem úplně z toho confused jako blázen teda popravě, je? Jak je to nechám. Jakože mega confused jsem. Já jsem úplně viděl, jak ten týpek nám chce útit. Ne, já tudy mám prostě nejdu. Prostě nejdu, jakože ta mě nedostane, no tak tohle teda nevím, hoši, holky. No, možná. Už máme. Už to máme. Už to máme, hoši, holky, pohoda, všechno to tady sešmikáme. Ej, ta kluku, ale to snad není možný, to pane TFko, to není pěkné, jakože to toč. Zapte to tam, no mého, sešmikejte. Jen do něj. Jsem udělal ten Ignite, jakože jsme trošku spálili Ignite, to já jsem čekal, že ho kluci zabijou. Ale ať vás oba dva tam, ať nesfoukne, omělám toho. Ten morde jako, já nevím, jestli ho nikoho nevyhlutí ani. Jsem tam malinko jako zmatený z toho, co tam vidí očime. 400 pade, že bychom prodali tohle, co? Když to prodáme takhle, tak to je 10 gejček, to počkáme. Nějaký ty potky musíme obětovat, dáme pánové. Koláčky, potky, budeme dělat, že je vůbec nepotřebujeme, i když je to samozřejmě možná trošku... Ole, ale odvrťovač jsme si nevzali. Co to je se mnou? Co to je? Hrajeme supporty, musíme to nějak dáme pánové ospravedlnit. Nicméně neřekl jsem, že tady zvoláme vánoční hudbu a ten vánoční overlay, protože... Kolik? 79% z vás, nebo nějak tak, já se potom si podívat, hlasovalo, protože chce overlay i vánoční hudbu a pak nějakých jakože dohromady i s těma procentami jako dalšíma, co chtěli jenom vánoční hudbu, ale bez toho overlay vás bylo nějakých přes 80%, už je, nebo možná 90, 85, tak nevím, takže strašně moc lidí jako chtělo i ten overlay, i tu hudbu, anebo alespoň tu hudbu, takže já nevím, jaký udělat kompromis a předpokládám, že nejlepší bude, když to necháme obojí, protože to mělo nejvíc hlasů, jakože úplně bez pochyb. Takže doufám, že těm lidem, co to vadí, což samozřejmě chápu, že to může být takový rušivý element. Kamaráde, jdu. Ole, pane, dobrá. To by šlo, to mě těší. Jsem myslel, že to zase mysne. Jsem viděl od minulého toho kanona. Neudělal stejnou chybu, jako bych udělal. No, kde máme všechny? Já bych možná šel toho dráku, když tady nebude ten džin. Teda možná tady nebude ten džin. Jako není tady někdo náhodou, co? Je takový docela odvážný. Já jenom očekávám, jak mi tady za chvilku jenom přistane na palici. A to bude doslova na palici, dáme pane, potom. Jako tady žádná verze není, OK. Tady je hoši čistou, kdyby já jako náhodou měl někdo zájem semka zavítat, TFko tady nebude, aspoň něco pozitivního. OK, změna plánu, já to celý obejdu v pohodě, sice nemáme, už máme botu, finally. Teď nám přišla, ne asi, předpokládám. Aha, v 9. minutě už, no si jenom malinko nevšim, nevadí. Jo, takže takhle vy tady na nás, jo, takhle vy tady na nás, OK. Bychom možná mohli, ne. Škoda, já jsem úplně viděl, že ten týpek už tam se nejde talon a už to zase
abych to úplně nepřehnal tady popravdě. Když trefíme jedno kvěšku, kolik to dává? No, jako nedává to tolik ani, jako nedává to málo ani moc, jako on dává takový nějaký střed, jak tak na to krásný kvěšku. Se musím pochválit za každý kvěšku, co tady, co jako tady trefíme, jo. To je úplně, to je, dámy a pánové, zázračný spell pro mě úplně. Ale totálně. Škoda, mě je úplně líto, když netrefím kvěšku. jako ten Glacial, ono to má něco do sebe, že jo? Jsem se už netrefil, jsem to mohl trošku naúhlovat a trefit to, no, to byla docela chybka. Wow, jsem doma viděl, že nám poletí, jako jsem viděl, že už jsem mrtvej, fakt, že jo? Teď jsem s tím úplně počítal. Ale jakože totálně. Ok, fajn, tady bude ten týpek podle mě. Tady bude ten Malfoy, doufám, že nenaflashuje nebo něco, já nevím. Co já vím. By možná mohlo, no, to bude stačit. Máme to tam, superino. Ale bacha, tady běží ten, jo, tam je ten Malfoy nebo někdo další. Já úplně nevím, tak je, doufám, že tě nic nevezmu. Ok, jak jedno vezmu, ale to je za tu věž, to stojí dáme, pán. Tady čoříme trošku... Já vám nevím. Jako, on asi uteče, že jo? Uteče a bude mít tu věž, kdybychom dostali tu věž tady. Už zadává hnedka půdou, ale ta věž prostě má, ona už má strašně málo, do pytle. Ajajaj, škoda, jakože bez ty ultiny to asi nezabijeme, že, bez mojí ultiny. Ale já nevím, jestli ho ultil nebo neultil. To jakože tohle by možná, oh, jsem myslel, že půjde dál prostě, ježišmarja. Utečeš? Z toho vycouvil trošku. On závisl toho trošku, tam jsem ho neviděl, tak jakože zpátky do zádu. A on si možná myslel, že stojí v té lane, já jsem tam taky tak jako cupital. Jsme se trošku nepochopili teďka. Už je docela škoda, ale... Na tohle asi kluci holky jako pouštím, no. Co se dá dělat? Vyplatí se maxovat Ečko nebo dvojitý Včko? Asi dvojitý Včko, že? Vypadá to na větší damage. Nečekaj, když to procne dvakrát hilfe. Za chvilku padnou pláty, takže z toho nebudou mít tolik goldů, ale zároveň mi kvůli tomu asi zničí věž teda. Teda nám, ne mě. My to dáme, hele, pohoda. A tady máme i tohohle, toho já tady sfouknu, pohoda. Dobrá, když jsme si to rozdělili. Krásná práce, dobrá práce, i on ten Glacial má něco do sebe. Já kdybych ten Glacial měl, tak já trefím asi jenom polovinu spelů tady. Už kolik to, 70 damage. Oh my god, ale ono to chapadlo se natahuje strašně pomalu. A teda mě tak jako přijde, víte, tak to je jenom, to si jenom myslím, ok. A dáme si aspoň tu věžu. Věž ještě žádná nepadla, no tak aspoň něco pozitivního, nemám takový damage, abych mu to vzal, že ne. Dobře, tak možná jedno, ale to nevadí ničemu, to je jenom 1 milion, to se nepočítá, za věž dáme všechno tady. I život položím za tu věžu. Jsem zdál, že to nelazit, no a nebudu mu do toho kecat. Nejsem si jistý, tak já nechci lhát. Tak, zmizdem. Ukažte, co si dáme. Dáme si naše ty, jak se jmenují, dva stíny. Je mi zase chybí pádio. Chápete to? Mě prostě vždycky bude chybět pádio, a tak už nemá potky. Teďka už nemáme potky. Co je, cooldown nebo magic pane? Mají dva tanky, teda mají jednou vlastně, no. Ale tak mají mordel. Ještě nic moc nestavil, já jsem si tady magic pane, nebo ty ne. Dáme si magic pane, jak to tam trošku vyhodíme. A kde mám ty dva stíny zase? Tady ten název, to mě úplně irituje. Ale to nevadí. Jedem. Jdeme na to, kluci holky, už letím na ten mid. S tím talonem by to chtěla, aby šel teďka na bot. Ať my tady tohleto defneme a napušujeme. Ale jak nám ten jinku tomu nevezme ten. On asi nečte chat, ale tak tím pádem musíme mít s Honzou na bot, nebo? Tady teďka je, může mi to někdo vysvětlit? Já jsem confused. Pane pán, vy musíte jít on da bot. No to asi bude killing zone, ok, ale, tebe jsem asi možná ani nemusel. No tak fajn. No, já ti dám normálně ignite kamaráde, já ti mám úplně, já budu muset flashnout. Já jsem, tyjo, i ta žlutá karta, to je stun normálně na 3 sekundy snad. To je úplně, aj! Jaj, jedna, čau. Hej ho. Jako, ale dá se mu docela dost, ne, na to, že je to mrde šmoula.
Možná kdybych trefil to kvečko ještě, tak jsem usnadnil, aby ho tady kluci ještě zabili, ale... OK, OK, pan Mordy si mi vezme na jedna vědíčku, tak už to není moc fajn, ale já bych ho smazal, kdybych ho všechny spali možná. Ale... To zjistíme až postupem času tady, tak a nemusíme hrotit 1065. Neříkejte mi, že mi zase bude chtěpát, já tu kontrolku nebudu prodat, prostě nebudu, já odmítám prodávat kontrolky, neexistuje, ne, ne, ani náhodou. To vyjde, to bude v pohodě, nám bude chybět kolik 10 goldů, kolik potřebuje 1065. To bude chybět asi trošku víc než 10 goldů, 15, ale méně než 15, skoro 10, no vidíte to, krásná práce, to si počítám, to než dojdu semka, tak už to skoro máme, onem, jedeme, teďka odchytneme úplně všechno, dáme pánovi, teďka normálně nám nikdo neuteče. Baví mě to s kým když tam normálně, baví mě to asi víc, než mě to bavilo s kometou. A celkově jako milion slovů, není to vůbec bad. Tak jo, jdeme, jdeme si pro ně holky kluci, můžeme jít. Ty mají slow. Ten má slow. To kamaráde asi jakože úplně... Já vyultím normálně, má, o, on má ještě, ale máme ho, dobrá, dobrá, tak je to v pořádku. Ten nám tam dá mezi tím Infernoša, náš junglerín, jen to tam, oj! Zase ty šotek jeden. Jako to, ne, to se mu vůbec nevyplatí tohleto, já vůbec nevím proč to udělal ten borec. Já hlavně nechci znovu na jedna veníčku teda mimochodem. A Ocean, krásná práce, dobrá práce. Miluju Oceana. Jako co se týče designu, jo, jakoby na, tý, na Riftu. Je podle mě prostě nejhezčí. Tak, pane TFko. Asi stejně jako další asi poslední QSSko. Já prostě když vidím ty jejich všechny ty, tak já to jinak nevidím. Jsem se netrefil, byla škoda. My jsme ho možná i dokázali zabít potom, víte co, já tady vypustím tuhle kuci holky, já si půjdu asi nakoupit. Jenom tady znovu, a víte co, nepůjdem si nakoupit, asi tady ještě vezmu tohle, když jsme u toho a zůstaneme tady. Máme za chvilku znovu ultu. OK, tak Honza nám mezi taky, tak zahrem si nám vydaře, nezahrem, moc seka běží talon. Ale měl jsem takovou, běží nebo neběží? Já jsem tak, já radši farmit nebudu, ne, odmítám bez spelu, odmítám za velkozáka vůbec jako cokoliv dámy a pánové. Neexistuje prostě, neexistuje. Jako 1300 bych chtěl našetřit, neříkám nic, tyjo, talone to asi tady možná. On si ho vzal na 1v1 a přitom dostal prostě. To je fail. To je kluku můj fail tohleto. Máš ultu nebo nemáš? To on je takový blázen ten borec, že on normálně, ten Malphite, on, jemu je to úplně jedno, že by tady umřel, on je úplně, že by po mně vyultil. Já si myslím, že ještě třeba, ale on jí musel mít, že? Teď asi váhal. Teď si říkal, když skočím po tom supportovi, který má 837, tak ho sice zabiju, ale hnedka tam umřu. A jenom, jo. Hala, kdybychom si, aj! Aj, ne, žlutá karta tady, prosím, no tak to jsem pěkně v čudu, já mám ještě takhle slow, kluci, holky. A tam možná jsem spíš nevykázky dvojitý večko, možná by to pomohlo víc. Nejsem si úplně 100% jistý. Ale jo, to dá on za úplně pojde. Pěkná práce, TFko. Krásně si stavu, že postavím do té pastičky, úplně koukám na to jako blázen. OK, už máme chtěli sesku. Teďka dáme, pánové, nás nic, no tak to jsem úplně v čudu, ale. Houbly makarony, no počkejte, takovouhle kombinaci jsem tady dlouho neměl. Totiž, já tyhle ty spely jako za prvý, že jo, nehrajeme s Glacierem nic v džungli a jsme skoro pořád jenom v džungli zalezli teďka poslední měsíc, dva, tři, nevím. A jako nevím, jak co si dám to QSS, jako QSS mám vždycky na trojce, ale zase když budu dávat tohleto, tak na to jsou taky zvyky na trojce. Jako QSS na 500 to asi nebudem používat, no. Jsem téměř jistý. Jsem si, jako, a když budu chtít položit kontrolku, kterou vím, že mám a mám ji normálně na 500, teď ji mám na 7, si víš to, kontrolky dáme QSS. Nevadí, v pohodě. Na tom botu takový farmy, no a nejdu tam. A víte co, já kluci holky, já tady budu muset vypustit jako tohle. Hele, ne, ať tam to tam hlavně nevezmou, jo. Ale kluku, kam tady, co tady jako to, tohle to mělo, aj. Jakože, já nevím, jak moc se nám tohle to... Wow. Že by? No jasný, že jo, jsem ještě mohl hodit úplně v klidu. QSSko, už mám za taky QSSko. No to je úplně, tak ty pojď. Ty pojď. Já jsem ho kvůli tomu nemohl pustit, já jako to QSSko tak já nemusím ani používat, že jo, ale tak pojď. Já jsem to kvečko ne... v té animaci ho nemůžete spustit, že, to mi vůbec nedošlo. To mi jakože, ho mi vůbec nedošlo, jak se to tam hodil všechno a já říkal, já jsem nepustil to kvečko. Takže v Ečku, když hážu Ečko, tak nemůžu vykázky Q, chápu to dobře, jakože dokázky teda, jakože teda znovu použít, tak.
bot carry the game, jako jsem feedl jako blázen, no, jen to si carry, ale... Ale jako nafiguený jsme teda solidně, no, to neříkám, to kluci holky neříkám nic, kde je ten Malfoy. Pane Malfoy, halo, halo, jsme tu? Ano, jsme tu, samozřejmě. Samozřejmě, že jsme tu. Jaj! Jaj, hele, hele. Oh, ten damage. Tohle jsem dal pozdě. Já jsem zase tady hmatal po klávesnici, kde mám pětku. Jako nahmatat pětku je docela daleko, jako to je jako jeden zvyk používat nějaký. Já se to dám asi na trojku, já budu radši myslet na to, že mám jako ty skíny na tom. Na pětce, než tady jako tu QSSku tady nahmatávat po půl klávesnici, tady před celou klávesnici pomalu. To bylo jako, to je jako velký rezvyk, to asi ne, to by asi neklaplo. Ne, že bychom možná ani neskýl použít, kdybychom byl na trojce, na jednice, jo, ale víte, jak to myslím. Na dalšího Drákulu, za chvilku máme 4. Nevím, jestli se k tomu tady dostaneme. Teď já jsem tu kontrolku tak moc nechtěl prodávat, jo. A nakonec ji asi stejně prodám. Protože jsem opička, nikam jsem ji nepoužil. My jsme ji ale nikam nepotřebovali úplně nutně, že? Barona dávali kuci beze mě. Na Draka nemáš, teďka tam už to nebude nic zapotřebí, když ten Malfoy tam není. Ale mi jako, kde je u nás v týmu ještě feedlej? Kazik dává jako... Kazik se feedlej, jako blázen. A Renekton už taky jede. A Talon je prostě Talon to už nás stejně smázne. Co? I když, já si nejsem asi tak moc jistý. Jestli by ten Talon teďka smáznul vůbec toho Jina nebo ne. Nechci kecat, nechci lhát. Tak jo, ale Malfighta nemají. No toho Mordeho nebo toho Jina bych tady klidně, toho Nautiáka i klidně. No. Nevím kolik mu dáme, to bude stačit. Nice. To by i šlo. To byla škoda. Jsem tam úplně viděl, to bylo úplně o kousíček, ten borec už mohl jít na pekáč. Ale jakože fakt, že jo, support. Já musím 10-5-12, co čekáš, že nebudu být vič. Jako AP sap. No vidíte, to ještě jsem šel na sapa, kdybych byl na midu, jak mám být na 10. Takže to v pořádku, dobře jsme to pošéfili tady. No. Všichni bacha na tohle tady šmajd alfa, já si musím tady přehodit tohle, počkejte, já musím hodit tohle to semka. Co děláš? Došáhnu tam, můžeme to jenom zabít, kluci holky? My jsme možná mohli tady plácnout, ne, co? Hele, já tady ještě vezmu tohle z dovolení. Ale tak se, zase ne, abych tady skočil já, jo? To by taky nebylo moc fajn, je to dobré. Jsem si nevšiml, že skýl dokáskit kvečko, ten s tím TFkem. No, jsme to trošku pošvolíkali, ale to nevadí, my jsme jim dali naději. OK. Kluci to zabalili. OK, v pořádku. Nebudem jim to zazlívat nebo tak a jdem se podívat, jak to vypadalo. Trošku zpoždění to overlay. Kuného Norinsona. Třeba Kazixovi, nám docela pomohl na tom botu. A docela jsme to tam potom měli v pohodě. Ne, jsem si tady jistý, jestli bychom to nedali i sami, to nevím. To takhle, o, my bychom měli nějaký, počkejte, my nemáme velkou zájem na sedmice. Že bych se podíval, i já jsem největší dymíš. No jo, Honza jako Ades. Já si zradu. Díky moc chlapi za game, já se jdu podívat. Když jsme dostali pana Velkozáka, tak se schválně koukneme, to mě zajímá. Všichni tohle teďka nepotřeba, ale to nechci vednu, když jsme u toho. Máme milion. Na tohle to ne. A na tohle, všichni, já to musím zvednout trošku vejš, no to potom. Proč nemůžu otevřít tu bednu? Může mi to někdo vysvětlit. To nevadí, kde je ten velkost. Jo, mi bude mít teďka na semíšku, OK. Takže buď to je to buglí a máme už 3 žetony, anebo to není buglí a prostě nemůžu otevřít. Halo Rito, já jsem si chtěl prosím pěkně otevřít tady jako na video nějakou bedničku, a nemůžeme. Nevadí. Dámy a pánové, ale gesto si otevřeme. Ale me se, aspoň něco. Už jsem si myslel, že se... A to vypadá celkem fajn. Nevím, jestli jich nemám teda, ukažte, jo, volopla, zajedeme trošku dolů, OK, nemáme, superino, dám věci normálně, jak jsme tím, musím si koupit v tom bude shopu něco, za chvilku nám to končí, nicméně, dámy a pánové, mějte se pěkně, vidíme se zítra u dalšího videa, mi to vytáčí, že to je otevřít, a jo, doufám, že se ho dojíme, zatím, čau.